Dobrý den, dnes mám pro vás novinku a to v podobě nově zrekonstruovaného bytu 3KK v Karviné na ulici Sovova. Byt se nachází na ideálním prvním patře, v domě po kompletní revitalizaci. Jmenuji se Marek Galuška a vítejte na dnešní prohlídce. Velká kuchyňská linka, včetně vestavených spotřebičů, vám nabídne spoustu úložného prostoru. V bytě je velká a prostorná vestavená skříň, do které schováte opravdu všechno. Hledáte byt po kompletní rekonstrukci, do kterého se můžete i hned nastěhovat a navíc má spoustu úložného místa, tak tenhle byt je právě pro vás. Neváhejte mě kontaktovat a domluvte si nezávaznou prohlídku. Budu se na vás těšit.